Star. Možná jste taky už v práci o něco přišli, nebo vám někdo něco sebral. Podobnou story má pro nás Petra. Peťo, ahoj. No, ahoj, Váďo. No, ahoj, ahoj. Prosím tě, hele, u nás se prostě v práci ztrácejí věci. Jsou to sice jako drobnosti, maličkosti, jako tušky, propisky, teď teda už i toaleťák, ale furt to prostě nakupovat, tak ono jasně. To něco stojí, že? Jasně, no, jasně. No a my jako máme podezření na jednu kolegyni, tak jsme ji prostě tím chtěli jakože naposledy varovat, protože už to fakt přehání. Dobře, tak já to zkusím. Ty buď na telefonu, ano? Díky, má. Prosím. Dobrý den, prosím vás, tady firma je to prosím vás paní Lenka s u telefonu. Ano, co pro vás můžu udělat? No spíš naopak, jako já budu dělat pro vás. Prosím. Ne, takhle, mě tam k vám objednali, že tam budu provádět montáž, jo? Víte, jako? Nevíte o ničem, jo? Ne. Ne, tak to mi ani neříkejte, tak poslouchejte mě, já tam dneska budu kolem 12. a tak se mnou počítejte, že tam budu, jo? Že a vám fakt nic neřekli, vy o čem nevíte, jo? No, neřekli, proto s ničím nepočítám. No ne, tak teď už s tím počítejte, protože šéf řekl, ať zavolám vám přímo teda. Jsem rád, že jste to zvedla a tak tam budete dneska se mnou do těch 7 večer, jako no. Jak jako do 7 do večera, já no, o čem nevím. Takhle, jde o tu instalaci 7 kamer, jako, jo? Jak kamery, já o žádných vůbec nevím, co to je zase. No neposlouchejte mě, kamery, a jako oni to chtějí vaši šéfové právě, aby měli přehled, co v práci vyvádíte, jako no. Jaký kamery tady žádný nejsou potřeba, co si to asi vymysleli? No neposlouchejte mě, to si vyřejte někde jinde, jo. No to ne, jako to je narušování soukromí, tady se nic montovat nebude. No ne, Lenko, prosím vás, já vás potřebuji jako figurantku k tomu. Cože? Já nebudu nikoho dělat, volá to ne, teda. Poslouchejte mě, nevolá, potřebuji figurantku. My otestujeme ty kamery potom na vás přímo, ano? No, to ne, já se tady nechám natáčet, nebudu tady za šeška. Lenko, prosím vás, to bude fakt sranda. Víte co, budete chodit z místnosti do místnosti, kde budou ty kamery, občas něco vezmete, dáte si to do kapsy, kvůli zaostření, ne, jako... Ne, hleďte, já už toho mám dost, já nebudu nikde chodit, nebudu dělat za sebe krávu ani šaška. My tady s Jinskýma se píšeme petici, protože tohle nepřipadá v úvahu, už to mám vážně dost. Ale co ty ocasové, ze zhora, strčí ty kamery někam, já už jsem vážně naštvaná. Pomsta je sladká. No víš, oni by se tam ty kamery hodili, už kvůli tobě. Cože, to je zase kdo? Tady je Petra. A to jako znamená co zase? No poslouchej mě, to byla taková pomsta na tebe. Cože? No, a víš proč? Já to nevím. Ty tady bereš málo, že musíš krást izolačky a tak, není ti to trapný? Cože? A nejen to jako, já bych se ani nedělala, kdybys stopila ten toaleťák, co se tady ztratil teďko. Cože? To jako chci říct, že tam kradu, jo. Hele, naposledy, fakt naposledy ti říkám, nekrať tady a my se tě nebudem šílet. Ale víš co, jsi pěkně nechutná, ty tam kradeš nejvíc a mě budeš dát nějaký kázání. Cože? Já tady kradu? Jo, už se uklidni, prosím tě, nebo si na to počkám a rozbiju ti někde hubu. No jo, jasně, jen aby jsem zase tě něco neukradla. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.